Krásný den vám všem přeji. Jmenuji se Eva Peršínová, pro ty, kteří mě neznáte ještě. A živím se živou rostlinnou stravou. Nevařenou samozřejmě. Chci vám říct jednu úžasnou věc. Po téměř roční pauze, kdy jsem běhání vypustila z důvodu těhotenství, nyní máme krásné miminko, jsem znovu vyběhla na takový předjarní běh a musím říct, že je to naprosto fascinující. Sice jsem trošku zadýchaná, ale prostě tělo funguje tak, jak jsem si představovala. Prostě je to paráda. Nikde mě nepíchá, nikde nic mě nebolí, nic mě netlačí, prostě svaly, šlachy, vazy, klouby. Je to v naprostém pořádku, všechno funguje tak, jak má. Já jsem fakt nadšená, protože toto je úžasný zážitek. Když jsem bývala dřív na vařené stravě, prostě před těmi 2-3 lety, tak a mívala jsem pauzy mezi běháním. Prostě ten rozběh zase trval strašně a byl prostě těžký. Ale toto je naprosto fascinující. Ta živá strava vám dá tolik energie, tolik vitality. Vaše svaly prostě, i když trošku ochably, samozřejmě po té roční pauze, ale nezakrněly, prostě klouby nebolí. Je to fajn, je to úžasné, je to prostě paráda, takže živá strava, jo, doporučuju velmi živou stravu. Jak po fyzické stránce budete naprosto vitální, tak i po té psychické, protože to vám přesně ta živá strava tím jídlem zaručí. Tím nádherným, krásným sluncem, zalitým a hlavně naplněným jídlem. Je to paráda. Úžasné. Takže, pokud se vám líbilo video a můj zážitek po ročním neběhání, lajkujte, posílejte mi komentáře, vzkazy a taky svoje zážitky na živé stravě a já už musím zavolat našeho pejska. Mimochodem, náš pes je taky vitarián, žere granule sušené do 45 stupňů a syrové maso. Je velmi vitální, takže mějte se krásně, zdravím vás a těším se zase na další spojení s vámi. Ahoj!